Ve středu 12. října se v centru Fabrika Svitavy konalo unikátní představení, které spojilo taneční a koncertní vystoupení. Místní taneční škola Scarlett oslavila 10 let fungování a k tomu přizvala populární českou kapelu Tomáš Kočko a orchestr. Tenhle ten koncert byl vymýšlen už před covidovou dobou, když to tak řeknu. Paní ředitelka naši muziku zná a vím, že mnohé z jejich choreografií jsou právě na naše písničky. A tak vlastně před tím covidem, před těmi teď už asi 3 lety nebo 2, nebo jak už je to vlastně dlouho, jsme se domluvili, že bychom něco takového mohli udělat, jako společný koncert, tanečně hudební, až bude výročí Scarlettu, což bylo před tím covidem. A pak rok za rokem se to odsouvalo a dnes konečně se to stalo. Však ten kameň ještě v hoře konca nemá, však zažalvěj v polu, zase zazelená. Však zažalvěj v polu, zase zazelená. On to úplně klasický koncert nebyl, protože ne všechny písničky, které si dámy vybrali, běžně hráváme, takže jsme si je museli i nacvičit. A pak ještě jeden zádrhel, my už mnohdy nehrajeme ty verze, které jsou na deskách, protože si prostě pořád vymýšlíme a pořád si s tou muzikou hrajeme, takže jsme se museli znovu vrátit k těm původním verzím. A to jsme zjistili právě včera, kdy jsme měli zkoušku a kdy jsme projížděli ty písničky několikrát, abychom zjistili, kde vlastně je ten zádrhel, protože kolikrát už ani nevíme my sami, co jsme si tam přidali. Tak jsme osekali ty repetice, některá sóla a udělali jsme to tak, aby se to holkám, aby se jim dobře tančilo. Takže jste se někdy přizpůsobovali jim, anebo častěji oni vám? Museli asi držet ten váš rytmus, že? My jsme se přizpůsobili jim, a je pravda, že vznikla i nějaká jakoby repetice choreografie, jo? Že vlastně vzájemně jsme to tak jako si vyšli vstříc, až se to tak jako urovnalo a dnes jsme to mohli premiérovat. Hani, když odcházíš, ty máš takhle ručičky, takže se vytáhni. Trošku víc, jakoby, jo? A lehoučce. Ne, ty jsi ručičky, jo? A víc se narovnej a víc se rozlíní. 10. výročí školy připadlo už na říjen 2020, ale kvůli virové epidemii se oslava mnohokrát odložila. Během té doby z 250 žáků školy zbyla jen třetina, ale i navzdory tomu se oslava povedla a po vydařeném ukončení akce vystupující neskrývali nadšení. Úplně největší zážitek byl při tom prvním zkoušení. Když jsme poprvé viděli ty chorošky, když tam ty holky, ještě třeba nesedělo úplně, ale my jsme věděli, co se tam děje, no, tak jsme prostě hráli a jenom jsme sledovali, kde se kam kdo míhá. A kdyby to někdo točil, tak vidí kapelu, která hraje a dělá jo, z jedné strany jak na tenise. Když jsem se díval na holky, hráli a sledovali jsme ty tanečnice a hrozně se to užívali, no, bylo to moc příjemné, krásné. Dneska už jsme ty choreografie pravda znali, ale i tak to člověku nedá si to prostě užít. Jo? Dneska už to bylo tak jako na pohodu, všechno bylo domluvené, tak jsme se to užívali. A klaplo to. A klaplo to. Noc je jí spojenec, tiše jí podí, tam nahoře, nahoře čeká. Thank you.
Protože rádi tvoříme na Tomáše Kočka jeho skladby, tak jsme se dohodli už kdysi na nějakém koncertě, že bychom rádi spolupracovali, akorát se nám to trošičku prodloužilo, že se to několikrát odložilo a teprve teď konečně k tomu došlo. To znamená, že jste už dřív tvořila choreografie na jeho skladby. Ano. Jak reagoval na to, když jste teda ho vyzvala, že uděláte to společné, nebo jak to vlastně bylo? Že není proti, že je pro takovýhle spolupráce, že rád přijede a že uděláme i s dětma nějaké soustředění, k tomu taky nedošlo, ale myslím si, že i takhle nám to jako by stačilo, protože původně v tom měly být i menší děti. Které vedoucí školy choreograficky připravovala a následně zkoušela společně s kapelou, jsou podle jejich slov srdcovou záležitostí. To pro moudrost a hloubku textů, ale také kvůli nádherným tónům vybraných skladeb. Museli jste ty choreografie tomu večeru nějak přizpůsobovat? Přece jenom ne vždy jsou nahrávky stejné, jak ten koncert potom. To bylo trošku náročnější, nejvíc nás tak nějak zarazil Svatojan, protože tam je dlouhý bubnování, takže jsme museli vymyslet skoky a hlavně odešli třeba ty, kteří to původně tancovali, takže se to stavilo na nových dětech a hlavně jsme chtěli předvíst i tanečníky a ty nám kluci jakoby odešli na vysoké školy a přestěhovali se daleko, takže to nedopadlo. Takže to největší zdržení přišlo těmi covidovými roky. Ano, ano. Chystejte chodku s vámi, s tumorem zaklejem, vlékem a krví, se smítání poledem. Vlékem a krví, se smítání poledem. Skupina Tomáš Kočko a orchestr patří mezi přední představitele tuzemské world music a je dvojnásobným držitelem hudební ceny Anděl. Formace žánrově staví na moravské lidové hudbě, kterou svým přístupem posunuje do neotřelých rovin. Utváří osobitý celek, který respektuje své kořeny, ale zároveň reflektuje chutě širokého spektra současných posluchačů. Se svou muzikou koncertuje Tomáš Kočko a orchestr v celé Evropě. Kapela hraje na festivalech folklorních, folkových, rockových i metalových.